to začíná dřív prostě. Mhm, no. Co jsi říkal? Golová. Dobrá. Nespěchně spěle. Nemá kam. Máme. Vždycky, když oni pojedou třeba tam, vlastně oni nemůžou tam, tak je to v pohodě. Ale jako mám si najíždět nebo ne? Určitě. Ale zlevo, tak si zajedem zase maslo. Já jsem nevěděl, jestli jde teprve, nebo jak, už tam byl blízko a zase... Ale má zelenou. Já vím. Při odpočování vpravo, vlevo, pod si mají zelenou, my jim musíme umožnit. Jo, to jo. Doleva.
třeba když jedu a je zelená, tak kolik metrů před tím, když mi vypne ta oranžová? Kolik. Ono by to mělo být jakoby správně, jakože bezpečné zastavení, že? Tak. Musím počítat s tím, že máme nějakou váhu, materiál má nápad, váhu, přeprava, jo, lidí, střechu, sklo, železo, všechno hraje vliv. Jasně, to takže... To nespěchá. Dojíždím bez plynu přívat. Neširovně, vytáhním si to. Jo? Musíme až na tu bylou čáru, na té hranice přívat. No, bylo to tak na hraně, no. Máme být na středu, má být naše pravá půlka. Já jsem už tak jako doprava chtěl si najet a tady vlastně... Máme co dělat pravdu.